Ahoj. Já vás zdravím z Německa. Teď se nacházíme u Braunschweigu a já budu za kilometr a půl sjíždět do Braunschweigu. In 1.5 kilometers, exit right. Tady jsem ještě nebyl na vykládce, takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. Moc daleko se do města zajíždět nebude. Je to víceméně hned, dalo by se říct, vedle dálnice. Ale i tak tam se pojede nějakou zástavbou. No a je to jedna z prvních vykládek dneska. A pak ještě chci stihnout druhou. A tu bych vám taky pak natočil. A ta druhá, ta je daleko od dálnice, to se pojede dlouho po okreskách. Exit right. Trošku jsem byl tady z té adresy zmatený, protože jsem tam zadal číslo popisné s adresou, tak mi to tam našlo jenom nějaké muzeum železnice a nic víc. A až pak na Google mapách takovým malým popiskem úplně mimo tu silnici, tak byla označena hala, kde bych měl skládat. Tak uvidíme, no. Podle fotek, co tam byly nějaké, tam jsou dvě rampy. Snad tam nebude moc velký nával, protože já bych opravdu rád dneska stihl ještě tu druhou vykládku a tam mají buď do 3 nebo do 4, jo. A pokud bych to nestihl, tak nevím přesně, kde bych tam parkoval. A hlavně oni začínají od 8 nebo od 9 až. Takže to by bylo docela zítra zdržení. Tak snad budu mít štěstí. In 700 meters, turn right. Ten pruh tady je pěkně široký. Co ti cyklisti? Thank you.
In 200 meters, turn right. No, až pojedu zpátky, tak jestli tady potkám další kamion, tak to bude sranda. Toto je fakt místo zase za všechny prachy. Turn right. Tady je to muzeum vlaků po levé straně. Za parku Ukrajinice. Půjdu se tam nahlásit. Předkoukám, že tam už couvé auto jedno. Tak, ať se nikde zbytečně netlačím, tady je to ideální na zaparkování. V dalším dnu máme středu a já jsem teda nakonec včera na tu druhou vykládku nestih. Takže jsem zaparkoval tady na A2 před sjezdem a teďka pojedu asi necelou hodinu 45 minut po Bundesce na tu druhou vykládku. Začínají tam až od těch 9, takže já jsem o 8:30 teďka vyjel. Budu tam v 9:30. A pak se přesunu do Gütersloh. Tam mám taky na vyložení jednu paletu, jako tady v tom Dörentrupu. No. A z Gütersloh je to asi takových 5 až 10 minut jízdy na poslední vykládku v Duvenbecku v Redě. Turn left. A tam vezu 12 Gitterboxů s nějakýma orlitkama ze slévárny. No a pak si přejedu do Münsteru a naložím si chemii, respektive barvy, je to do BASFu. A opět vykládky, asi takových 6-7, krát bohužel to budu muset vykládat v opačném gardu, vždycky začínám ostrov, město Touškov, Nýřany a tak dál. A teďka budu muset jet z druhé strany, takže první musím vyložit, jak jste už viděli, ten Řepov. To je u Mladé Boleslavy. A turn left. Potom Benátky nad Jizerou. Krásný viadukt. To je mostík.
No a pak zase tam ten ostrov, město Touškov, Nýřany a pak dolů ještě Kaplice, to je pod Českými Budějovicema, Kamenici nad Lípou, teď vám ji konečně natočím. A pak mám Ostravu a ta Ostrava je na pondělí. No a už mi chodí SMSky s destinacema a kódama na nakládku. Continue on route. Jak tady v tom Dörentrupu, tak tam se strašně blbě couvá na rampu. Tam couváte z takový malý úzký cesty a je tam hned naproti takový vzrostlý křoví. No. A ještě ta rampa je zapuštěná, takže trošku klesá. Z jedné strany máte fasádu ty firmy a z druhé strany je zase můrek, plot, který se to svažuje. A vy tam nevidíte na tu rampu díky té fabrice, protože to je hned za rohem. A tím, jak je tam zrostlé to křoví, tak pak tam ještě kabinou češete listí. Já to teďka zkusím udělat tak, že se tam pokusím najet přes druhý okno. Je to horší couvání přes ruku, ale těkal jsem se k nějak moc. Ale je tam víc místa, no. Tak snad to půjde. A v Gitrozlohu je zase nevýhoda u těch ramp, že tam po stranách jsou betonové patníky. A to je tak ideálně dělaný na normální návěs, protože u mrazáku máte strašně hrubý ty zadní dveře, které otvíráte do návěsu. A tím, jak jsou hrubý a máte tam ty obrubníky, ty patníky, abyste se správně přesně nacouvali na rampu, tak to tam vychází opravdu na nějaký centimetr od každé strany. Tam si budu muset dávat hodně velký pozor a fakt to tam precizně natlačit, protože mám novej, respektive zánovní návěs. Je asi takových necelý rok starý a jezdilo se na něm tak možná 2 měsíce, nebo měsíc jakoby každý den a potom to už stalo na place a vypůjčovalo se to podle potřeby. Tak jsem se zeptal, jestli bych ho mohl dostat. Ale to klaplo, za což jsem nesmírně rád. No, takže nechci ho tam někde o ten můrek, ty dveře tam podřít, no. Se tam budu pekelně snažit. Na to, že je dneska víc jak půlka října, tak je neskutečně teplo. Teďka po ránu 14-15 stupňů.
mohl jsem ještě chrápat, si myslím, protože do toho vychází na zhruba 3 hodky jízdy do toho Minstru s těma zastávkama, že já tam jakoby bez zdržení na vykládkách bych byl někdy kolem, kolik jsem to začal, 8, 11.30, jo, o půl 12. A tak nechal jsem si ještě nějaké rezervy na, když tak prostoji na vykládkách, ale tady moc asi jako stát nebudu. Mám tady jednu paletu, tam mám jednu paletu, je to tam bude rychle. A v Duvenbecku většinou taky, když jsem přijel, tak jsem za 40 minut, půl hodiny odjížděl. Protože já tam mám časový okno na druhou hodinu. Ale tak radši, ať tam jsem trošku dřív, ještě si napíšu ty papíry. Protože tam vám camráky nevyplní, ani vám je neorazí, takže vy si je musíte vyplnit sami. Když to máte ještě i s ADR-kou, tak tam musíte vyplňovat číslo UN, pak název, co to vezete, ty čísla obalové a tady ty věci, no, ty parametry té nebezpečnosti. Je to radost pak vypisovat, musíte hledat v dodáku, co kde co je, jak se jmenuje. Tak to mi vyšlo. Continue on route. Tak toho jsem asi mohl pustit, no. Ale za mnou nic nejede, tak... Kdyby byl provoz, tak je to jiná. No a proč to musím jít obráceně? Ale standardně ty vykládky, tak to je to, že v tom premestru mají dovolenou v pátek. A já bych to nestíhal za čtvrtek tam vyložit. Jo, kdybych dojel na hranice, tak se to i dá stihnout, jenomže já dneska už jsem začal teď, kdybych začínal v tom Minstru, tak tam dojedu. To by nebyl problém pak ve čtvrtek. Ale takhle ne. Tak já doufám, že se to bude nějak stíhat, no. Takhle obráceně jsem to ještě nejel a je to docela zajíždka. Kdyby tam aspoň nebyly ty kaplice, no. Ty kaplice jsou strašně z ruky. To je skoro už u rakouských hranic. Tady víceméně teďka se pojede 20 km po takové šousce, která nemá průjezd s žádnýma vesnicema, je to taková jakoby lepší okreska. Ahoj. Tak se zase něco pustíme.
se ozvu až tam před tou vesnicí. Za těch 17 kilometrů, protože teďka bude takováhle cesta, no, z toho moc asi jako nemáte. Nic zajímavého. No, tady už bude nějaká nová cesta. No, my jsme tady u toho kruháče, no, jak jsem říkal, že bude za 20 kilometrů. No, tu je bláta. Moje krásné bílé auto. Za 14 minut jsem na místě. At roundabout, take second exit. Tady je pěkně zvlněná cesta. Aldi je super obchod, no škoda, že není u nás. To mají pěkný výrobky. In 300 meters, turn right. No, tady se dostaneme na hlavní cestu. Ono se dalo jít i tady, jo, od Hamelnu, po té 66, ale ona vede přes uzavírku. Tam je teďka uzavřená cesta, proto jsem to vzal ještě tady po dálnici a sklouznul se tady po této cestě. Přitom, když jsem koukal, tak tam nebyla žádná schopná cesta na objížďku pro kamion. To by nebylo dobré přes ty malé vesničky tam někde se spát. Tam vepředu vidím německou architekturu. Echt Deutsch. Já mám rád tady ty německé vesnice. Tu původní německou architekturu. No, není to nádhera? No a kdybyste jeli od dálnice A7, tak se můžete dostat tady odsaď, byste přijeli. Tu jsem taky jednou jel. A ta cesta, co tady vede, tak ta je proklatě, ale proklatě úzká. Tam to bylo fakt nepříjemný. Tu mají pajcku, jo? No to je radost. Jo, tady dělají most, tady je objížďka, taková malá, jenom jesíčko. Turn right.
si myslím, že tu cestu, co tam mají rozkopanou, tak to je ona. Se bude objíždět, to je obchvat tady ty vesnice, protože tady fakt ta cesta není moc dobrá, no. Až bude obchvat, tak to bude o poznání lepší. Mýtný sloup. Thank you.
Já ten podzim miluju, ty listí, toto, ty barvy, co to háže, tak to je něco neskutečného. To je balzám pro oči. Škoda, že to dlouho nevydrží na těch stromech. A hned to spadne. Dá se jet i tady má, do té industriálky, ale tam je to takové úzké, že jak tady teďka vyjíždí ten kamion. Tak já jsem byl zrovna v půlce té zatáčky a zrovna tam najela nějaká 7,5 tuna, jo, nějaké solíčko. A tak jsem mu ještě trošku jakoby zase z té zatáčky couvnul, aby jsme se tam vůbec vešli, no, takže já tu vezmu, tu Rima. Ale jedno, kudy vás tam člověk dostane. To je tady ta budova. Arriving at destination on right. No, já musím tady pak za ten roh na tu rampu. Tam stojí auto zrovna. No tak to nechám venku tady. Jsem se tam chtěl otočit, že zůstanu zaparkovaný. Ale já to asi budu muset. Mně se tam vyjedu, kurva. Tam se mnou už auto bylo. Třeba mě tu jednu patu složit taky tady vzadu. Zkusím se tady nahlásit. No, tak musím na tam tu rampu. Už jsem myslel, že tady. A ono nic.
Tak. No, bylo to lepší jak minule. Já mám totiž strach tady o ten sloupek, jo, abych ho pak nebral. Kdyby to byla rovinka tady a to bylo zarovnaný a tam bylo prostor, tak je to psychologicky o dost lepší a určitě bych se netlačil tady na tu stěnu tak moc, no. To bych se tady dal větší rádius a tam bych se potom už krásně srovnal, že tady nemáte kde už se potom moc srovnávat. No tak snad to nebylo úplně nejhorší, no. Tady zavřu vrata a ty šotolině. A můžeme razit dál. No, to je pěkný vrakoviště. No. Tak tady bychom to měli. A v Gütersloh jsem za 10 minut 11, takže v 11 zhruba, by oko. Jinak už jsem se našel i místo, kde budu dneska parkovat. Tam až naložím Minster. Tak zhruba popojedu ještě takových 5 hodin. A znám tam, nebudu říkat kde, je to bývalé letiště. Je to asi 6-7 kilometrů od dálnice. A není moc objevený, takže tam zaparkujete i v jednu ve dvě, v noci, jo. Když jsou všechny parkoviště natřískány, tak tam to je prostě free. Takže tam dneska dojedu. Výkon mám do 10:30, takže času docela dost. Hraj. Tak to má vypadat i se skutrem na cyklostezku, ať nezavází na cestě. To u nás vydáte cyklisty, jedou si tady normálně po cestě, přitom vedle mají cyklostezku, jo. Absolutní ignorace a sobectví. Tady tomu bych dal metal. 10 euro do kapsy. Já jsem dával 20 euro minulý týden skladničce do kapsy. Dal bych jenom 10, jenomže ona tam zrovna zaučovala nějakého nového mladíka. Ale taky byla mladá, pěkná, jako radost pohledět.
takováhle holka na skladě. To se málo vidí. Jsou tam dvě. No a teď tam přibrali teda nějakého mladěse, tak ho zaučovala, takže on mi tam těch 11 palet naložil. Respektive 10 palet. 11. paleta se už nevešla. A chybělo asi tak 20 cm a normálně bych dveře zavřel, jo? Takže fakt moc nechybělo. A já jsem to měl vypočítaný, že můžu plýtvat místem, že mi to tam akorát tak vyjde nakonec. Já to nechápu, že se to nevešlo. Takže já jsem se tam na kládce předtím dal jedno IBCčko na prostředek. Kdybych to tento neudělal, tak se to bez obav vešlo. No, takže on mi to tam krásně pomaličku, tím jak byl novej, tak to tam fakt opatrně naložil, chvilku to trvalo. No a pak já měl docela strach, jo, že se na mě vykašlou a že to bude můj problém, že jsem jako nešetřil nějak extra místem. Ale zase jsem nechtěl mít převalený předek, jo. Ať to nemám moc tun na předku. No takže pak tam šel vedoucí, tak jsem se tam omlouval na všechny strany. Popsal jsem mu situaci, že tam vepředu mám jedno IBCčko na prostředku. Tak do toho pak sedla ta skladnice a to je střela, obě dvě ty ženský tam. Ty tam najíždějí do toho auta plnou rychlostí. Oni nepřibrzdí, jo? To tam ten návěs se celý otřese v základech. Naštěstí tohle je mrazák. Tady ten má bytelnou pevnou podlahu, tady se nic nekroutí, protože máte i pevné stěny. Když máte návěs, tak ten se tam pomalu skroutí do lesíčka, jo? Ale tady to ne, takže to něco vydrží, takový nějaký maximální nájezdy dovnitř. I když jako už se mi to několik tak říkal, ať jede s citem, že to může zničit, ale nezájem. Ale tady se mi teďka neřekl nic, jo. Jsem byl rád, že mi to vytáhnou. Takže ona to vyfrkala, to zboží, i tamto předtím během chvilky. Srovnala IBCčko. Naložila jejich zboží a bylo. Já jsem se taky ještě furt omlouval. No a pak jsem je strčil 20, že mají 10 a 10. I 10 pro toho mladěsa, protože to by nehrálo dobrotu, když zaměstnanec vidí na druhého zaměstnance, že přijímá nějaký prachy, to by mohlo dělat neplechu, takže ideální je podmáznout všechny, co to vidí, ať jsou všichni rovní, jo, a drží hubu. Takže 20, no, 20 padla. Ale byl jsem rád, že mi to tam srovnali a naložili. Že já jakoby nějakou práci navíc a ochotu a snahu oceňuji. I 100 jsem dal skladníkovi jednou v Malé Boleslavi ve Škodovce. Protože jsem tam neplánovaně nakládal prázdný obaly IBCčka, ale potřeboval jsem ještě po těch IBCčkách vykládat v těch Benátkách nad jezerou. A tím, kdyby mi tam naložil ty prázdné obaly, no tak bych ty prázdné obaly musel vytahovat v těch Benátkách. Takže on mi tam vytáhnul to zboží do Benátek, naložili se tam ty prázdné obaly a hodil mi tam zpátky Benátky. Takže já jsem pak v Benátkách jenom vytáhnul Benátky a valil jsem dál. Takže 100 do kapsy, taky to nechtěl, jo, ale já se neptám, chceš, nechceš. S těmu to hodím do kapsy a nazdar. Že když to takhle uděláte, tak budou dvakrát tak ochotnější i příště. Jednou se stalo, že jsme měli vykládku ve firmě, v které jsme vykládali poprvé. A teďka tam jezdíme docela stabilně. A ono se to nestíhalo, jo. On tam byl někdy kolem 3 hodiny, po 3. Takže se domluvilo, že tam na něho ten skladník počká.
a dispečer mu slíbil, že mu za to dá buď nějaké pivo nebo čokoládu. No a samozřejmě, co se nestalo? Přijel tam řidič a dal mu hovno, jo? Takže od té doby tam už nikdo na nás nečeká. Jak se jednou někde upíšete špatně, tak potom se to s náma táhne už na pořád. A je hodně těžký tu reputaci potom nějak si napravit. Vždycky dávejte na první dojem. Ten první dojem je vždycky nejdůležitější. Podle toho se potom zapíšete. Takže to udělal velkou chybu. Kdybych tam byl já, tak dostane taky nějaký bakšiš. Nějaký prašule. Je to problém nedělá rád ze svého třeba. Protože mě tím pomáhá, ne firmě. Já pak tam někde stojím před firmou a čekám do druhého dne. Jednou se mi stalo v Německu, že jsem taky nabízel, protože taky už jsem přijel ke konci firmy, ke konci pracovního času, tam skládal auto a říkám, jestli by mě nemohl taky ještě složit. Neměl jsem toho moc. A že mu dám 10 euro. Tyve, ale ty mi tak oprsklej, on si řekl o 25. Tak já jsem říkal, jo, OK, ale že víc u sebe nemám, že musím do bankomatu. No tak jsem šel, on mezi mě ještě skládal to auto, než já jsem přišel, takže jako na mě nějak nečekal. Ale cestou od toho bankomatu se mi to nějak rozleželo v hlavě, říkám, tyhle, to je moc. A přitom jako mě by to nějak nepomohlo, já bych stejně pak vyložil a dělal tam pak za firmou někde pauzu. No a tak říkám, a kašlu na tebe, vyložíme to ráno. Tak, jsem si aspoň ušetřil. Skladník byl nějaký moc tojer. Takže se přejede tady to jedno město a potom už to bude víceméně jenom zase po okresce v přírodě až na dálnici. Takže pak už se pojede úplně na pohodu. At roundabout, take first exit. Ta hudba. At roundabout, take first exit. Thank you.
Tady je 30. Protože škola. To tady je všude tak, no. Kde je škola, tak je 30. To tady mají dobře ošetřený. U té 30 vždycky hned zastavíte na fleku. Když vám tam běhne nějaký potřeštěný dítě. To krásně vychází, nějaká zelená vlna, to se málo kdy vidí. To je autoškola a vozí si prdel v Mercedesu, to je autoškola, no. Krása, luxus. A ještě v novém Merglu. To já jsem dělal řidičák v starém favoritu na plyn. A v den zkoušek, kdy měly být zkoušky, tak to auto vypovědělo službu a nechtělo nastartovat. Takže se vzala Felicie, v který jsem nikdy nejel, takže jsem byl vždycky zvyklý na toho Fazola. Tak o to bylo ta zkouška docela náročnější, jako ale chviličku jenom, než si člověk zvykne, kde a jak ty pedály zabírají. Jo? Jako pro vyježděného jezdce tady tohle není problém, když se jde do cizího auta a jede. Ale když člověk je úplně nový a ještě nemá ani papíry a měl jenom pár jízd v autě a pak sedne do cizího auta a je to úplně jiný, tak ta adaptace je trošku pomalejší, no, ale jako zvládlo se to a řidičák jsem dál. A taky to mohlo vydržet už v tom Fazolu. Kilometers, enter roundabout.
Mně to bylo úplně jasné, že on tady bude chtít jet. To jsi teda pomohl, ty vole. Fakt, někteří lidi jsou totálně vymaštěný. A najednou nespěchá. Má tady 70 a jede 60. Si asi myslí, že mě bude brzdit, no ale co se panáček mýlí. Jo, na tady ty provokace nejsem. A zjistil, že to nemá smysl, tak přidal. Take second exit. Tady zjistím nějakou řepu, tyjo, tady se někde váží řepa, tu bude cukrovar. To poznám u nás z Vávrovic. Když jsem jel v Jaktaři, tak tam ten vávrovický cukrovar, když začal vařit, tak to se linulo od Vávrovic až do Opavy, do Jaktaře. Takže tady ten, tu nasládlou pachuť, ta prostě nejde zaměnit s ničím. Tak jo, tak zase se s vámi rozloučím a uvidíme se u toho Gütersloh. Protože teďka už opravdu pojedeme tady po takovýhle rychlostce, no.
a pak na dálnici. Tu já jsem vytvořil pěknou kolonku. Jo, tady máme Gütersloh. Tady po levé straně je ta firma, kde budu vykládat. Takže jenom si jedu z dálnice, odbočím na první odbočce doleva, potom a jsem tam. No a tady nám vezou nějakého neboštíka, poslední jízda života. Exit right. Tady je ta firma, tam jsou ty rampy. Kurňa, tam je nějak moc aut, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. A tak snad kvůli jedné paletě nebudou dělat caviky. In 400 meters, turn left. To jsem stihl tak, no, mohl jsem zastavit, ale byl ještě daleko. No, tu je jo, je tam jedno auto. Už jsem myslel, že to je prázdný tady. No, tak já se jdu nahlásit na vrátnici. Tam mi dají kartu. Tu pak oskenuju tady v tom sloupu před závorou. Ta se otevře a tam pak je sklad. No, jak jsem předpokládal, tak mě vzali hned. To bylo super, protože tam stály dvě auta. Měli otevřený
prostor nakladový a ty byly úplně narvaný až po okraj. To se mi docela obaví, ale říkám, tak jedna paleta, to snad mi je vezmu přednostně. Tak jsem šel okamžitě na rampu. Napíchli, vzali, odjeli a já jedu taky. Kde je takovej blbej čas. Já tam budu tak na půl dvanáctou. To se obávám. In 600 meters, turn right. To se obávám, že tam přijedu na oběd. Tak tam možná ještě půl loďky zkejsnu. Do 12. No uvidíme, třeba budu mít štěstí a ten oběd tam nebude. To jsou vykládky, hned vedle dálnice. Nikam nezajíždíte, jenom na sjezd a nájezd a nazdar. Jenže takových firem je málo, kam já takhle zajíždím. Většinou se pak ještě cestuje po bundeskách. Tak jo, za 8 kilometrů se ozvu. Exit right, then keep left. No, tady ten Duvenbeck v té redě, ten vlastně prakticky taky, dalo by se říct, hned u dálnice. Tady taky nikam extra nezajíždím. To je tež dobré. Keep left, then keep right. Exit right.
je to spíš ten Weidenbrück, no to není přímo Reda, ale to je část asi té Redy. Jmenuje se to Reda Weidenbrück. Já nevím proč, ale ono mi to nechce, ta navigace, rovně pouštět. Přitom tam zákaz pro kamiony není. Není tam žádné ani omezení výšky, délky, ničeho prostě. A nechce mi tam prostě pouštět. To pak mě táhne někde přes město a já ji nikdy neposlechnu. Vždycky rovně. Nejkratší cesta. Kam bych tam jel? Provoz akorát. Semafory. Znovu přejdeme přes dálnici. A cvaj. No tady to máme. Duvenbeck. Tady stojíme velký poloměr, ať nedrtíme moc ty kula. O, tady to vypnu, ať nenatáčím areál.